vás vítám u dalšího videa. Tentokrát mám pro vás veliké překvapení. A to je... Flare Gun. A je to fakt mega hodně super věc. Mimochodem, já vám to povím, co to všechno dělá. První věc je to, že to svítí. A za druhý, že to takhle svítí, že prostě to vystřelí... No, světlici. Hele, lidi, já vám to ukážu a já vám udělám takový ohňostroj. Mochem, našel jsem to v tom dole. Já vám potom ukážu jakoby kde. Co to tady padá? Ok, ale nicméně, už vám budu ukazovat můj nový ohňostroj. Takže lidi, teď se dívejte, za nějakou chvilku to spadne. Za nějakou chvilku to spadne. Ale nicméně, ten skoro jsem si to posunul a už za chvilku spadnou. Aha. Tak spadla jedna. Vidíte to, jaký to je epický? A mimochodem, já jsem našel hodně zajímavých věcí tam dole. Já vám to ukážu klidně. Napřed půjdu do své pevnosti. Počkat, co? Co to? Jo, tak tohle teda dělá tohleto. Já mimochodem jsem vám ještě zapomněl říct, že jsem tohleto našel v jednom dole, takovouhle flašku. Jsem našel takovouhle flašku a jmenuje se to nějak Janchitz Cloned in Bottle. A tady se píše, že to dává nějaký Equic Blair, je to materiál. Píše se tady, že to dává nějaký jump a potom je tady napsáno ještě, že to tady dává damage 1%. Lidi, tak to je teda epický. Lidi, to se fakt v budoucnu bude hodit. Lidi, to je epic, já můžu normálně skákat dvojitým skokem. Tyjo, tak to je epic. Uíhí. Lidi, tak to jsem teda fakt nečekal, že se... prostě něco tak... takovýho prostě stane. Lidi, tak já jsem úplně nadšený z té flašky, tyjo. Tak lidi, já jsem fakt úplně nadšenej, tyjo. A já teďko se půjdu schovat. Lidi, viděli jste to? Teďko se nám tady vybouřil blesk. Nebo se mi to zdálo? Nebo jsem měl zase halucinace? Já nevím. Ok, ale teď vám to ukážu na minimapce. Jenom se to musí načíst. Takže teďko půjdeme na to místo, kde jsem to začal. Podstatě jsem to začal tady. Tadyhle jsem natáčel, tadyhle to všechno, ale potom jsem šel tady takhle dolů. Tady jsem se potom rychle musel schovávat všude. Potom jsem šel takhle všude, tudy, potom jsem tady zasypal jednoho bambulu. Šel jsem tudy, potom tudy, tady jsem našel zlatou šestu, tam jsem sehnal tam jsem sehnal právě tu flare gunu a tu flašku. No spíš, že tu sklenici, nebo já nevím. Bochem, ta budova je ještě někde tady, akorát už si nepamatuju, kde to bylo. No nic, nevadí. Jo, tady to bylo a potom jsem šel ještě tady dolů a tady jsem to právě našel, ty věci. Ale potom jsem přehodil ten takový ten bambula, takový ten tlustý žížák, co se tady furt takhle rozjíždí furt. A bochem, když uslyšíte v dole nějaký zvuky, nějaký... Tak rychle zdrhejte nahoru, protože ten bambula si na vás namíří a potom vás takhle přejede a dá vám to damage. Ale on prostě, když bude to čím dál hořit, třeba například já jsem slyšel potom, že slyšel jsem nějaký... A potom jsem začal slyšet nějaký... Tak potom už se na mě začal mířit a skočil po mě tady takhle. Dal mi damage, takže jsem se... díky Magic Mirror, tak jsem se díky ní portl domů a už je všechno v pohodě. Sláva, děkuju ti, bože moje, magická teleportovací, já nevím co. A mimochodem potom jsem tam ještě našel takový nějaký lektvar a tam nevím, na co je. Aha, ten dává ještě 20% damage a
Speedu. No tak to se mi bude určitě hodit do nějakého boje. Určitě. Potom jsem tam našel ještě takové tyhle ty hvězdice, to jsou shuriken a ty dávají hodně jakože damage. A nicméně udělám si ještě tyhle ty sticky. Tyhle ty světlice, no to je jedno, jak tomu budu říkat. A nicméně už jdeme na to. Je to super, užívám si život, že jo. Proč jsem si, prosím vás, neužíval život, že jo? Teď to je paráda si užívat život, ne? Teď to je paráda. To se mi hodí. A samozřejmě. Mochem, mám tady u sebe skloněný hodiny, taky a všechno možný. Takže já vám ukážu ještě tady na minimapce úplně všechno. Potom jsem šel někdy prozkoumávat tyhle ty jeskyně, ale tam byly ti zlí lítací bambuláci, takže jsem se tam hrozně bál jít, ale tady je něco zajímavého. Takže spolatujte lidi, já se tam prostě dostanu. Ale jenom ne dnes. A tady je taky něco zajímavého. A já jsem si myslel, že tam bude dole něco zajímavého, tak mě napadlo tam jít. Ale ti bambuláci se prostě spawnují tady odsud. Což je špatný právě. A právě proto se bojím. Potom jsem to tady ještě prozkoumával, tuhle tu jeskyni. A já tady mě potom zabil ten bambula, takže jsem to neprozkoumal. A tuhle tu jeskyni určitě taky někdy půjdeme prozkoumat. A tady nahoře jsem mimochodem našel nějakou šestu. Jo, tady. A v té taky byly hodně zajímavé věci. Tak, jak si no. No, v podstatě tady bylo hodně zajímavých věcí v podstatě na světě, no. Takže, ježišmarja, zase to bliká. Fuj, zase se to svítí, to je strašný. Ale lidi, to se nám v budoucnu bude hodit. Vidíte to, jak já to teďko prostě využívám, když prostě já ten dvojitý skok mám. Tak se jen podívejte na to, jak já to prostě využívám. Proč tady musí být zase ti rybáci dřívější, které se dali sehnat v tom ledovým, tý ledový zemi. Oh. Ok, no tak. Já teda si vezmu tohleto a půjdeme asi sekat trávu, no. Nic jiného tady dělat nemůžeme teďko. A ok, já si teďko napiju to lektvaru. Ok. Aha, takže jdeme rychleji, super. Hop. Kvědy, takže to se tam dostaneme hnedka za chvíli. Do té mojí kejvky. Nebo spíše do té mojí budovy. Nebo já nevím, jak to mám říct. Ježíš, to je strašných odpovědí, strašně moc, tyjo. To pochopte. Jestli to... Tyjo, tak teď se dělá... Se dělá pořádnou, teda. Ne, já jsem nechtěně zahodil ten svůj ten. Vypadni. Šiši. Jak mu odletěl ten dešník, to bylo dobrý, tyjo. Tyjo, tak to je epic.
Vypadni, my na tebe nemáme čas. Ok, lidi, my jdeme dál, my jdeme dál. Ten prvek mi určitě vydrží nějakou dlouhou dobu. Tak a lidi, tady to je přesně to místo, právě kde jsem právě chodím do těch jeskyní. Takže lidi, tady vám to celý ukážu. Vidíte to? Je to svatý. Celý to tady vykopávám, úplně celý. Jen se podívejte na to, kolik je tady věcí. Jen se prostě na to podívejte, kolik já tady mám prostě věcí. A lidi, tady právě, tady odsud jsem právě začal chodit do těch různých těch jeskyní a tak dále. Zrovna tady odsud jsem právě začal chodit do těch jeskyní a tak dále. Mimochodem tady jsem zahodil svoji sekeru, protože mi bylo úplně na nic, protože já mám mnohem lepší ty novou sekeru. A potom jsem šel takhle tudy a no, šel jsem takhle úplně tady dolů. Ech jo. Proč ti bambulové musí být to jako ti bambulové musí být i tady všude. Jako vážně. A víte, co by jsem chtěl zkusit, lidi, jestli tahle ta flare gun dává vůbec nějaký damage. To by jsem taky chtěl potom zkusit. Lidi, já budu dávat doma ani neby damage. Damage budu dávat. Velký. Hodně velký. Oh. Lidi, já to otestuju. Lidi, já to chci otestovat. No tak zase tak velký damage nedávám, no. Jo, tady je zase ta. To jsem vám taky chtěl ukázat, ale. A tady je ta šestka, ve které jsem právě sehnal ty věci. A do ní jsem dal jenom tady nějaký zbytečnosti, no, chápete, jak to myslím. A tady jsem potom šel takhle dolů. Takhle jsem se tady podkopal a šel jsem v podstatě tudy, no. Prostě parkourový pohyby, znáte to. Šel jsem potom takhle tudy, tady jsem se prokopal někde, ale já jsem se bál, že prostě tady něco bude. Ale naštěstí tady nic nebylo, takže tyjo, fakt super lidi, já mám fakt dobrý úspěch. A lidi, jestli já teďko tady uslyším, tak budu fakt strašně naštvaný. Protože já fakt nesnáším tady to syčení a žížalování, že prostě tady bude pan žížalák, prostě tady bude mě syčet. To já nemám fakt rád, jako. A mimochodem není to taky sranda, samozřejmě. Ok, no tak.
Asi. Já si se tady teďko otročkuju, vezmu si tu perlu, pláknu se domů a řeknu asi, takže lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čos! A vy taky odzdravte lidi. Čau! Naschledanou!